Hráčem dnešního utkání vyhlášen podle hlasování fanoušků Ladislav Takáč. Laco, tady je vaše trofej. Gratuluju k ní a také k prvnímu slavistickému gólu. Je o to cennější, že byl vlastně vítězný? Tak samozřejmě důležitý 3 body. Mám radost z toho gólu a hlavně, že jsme vyhráli. Ideální pas od Nika Stanča před tím vaším gólem? Jo, tak padlo mi to na hlavu a tam to bylo trošku se štěstím a bez toho gól. Do té doby jste měli, myslím si, že 8 rohových kopů, ale moc do zakončení jste se z toho nedostávali. Říkali jste si, to musí přijít, anebo že jste něco změnili? Tak měli jsme tam celkem slušný tlak, takže jsme si říkali, jak jste říkal, že to přijít musí a nakonec to přišlo. V 70. minutě dal Josef Užbauer na 2-0, ale pak rozhodčí vlastně sebral vám branku. Vysvětlil vám to nějak rozhodčí Dubravský? Já přesně nevím, co tam stalo, jenom jsem se ptal kluků, tak nějaká ruka, ale detaily nevím, takže uvidíme až mi na video. Ještě poslední věc, 66. minuta, váš gól. Zlomilo to definitivně Karvinou v tom dnešním duelu? No, jestli to zlomilo, to nevím, ale nás to určitě nabudilo. Pak vlastně jsme do nich bušili dál a přišel druhý gól, což nás uklidnilo a dotáhli jsme to do vítězního konce.